My už jsme jednou v rozhovorech Britských listů měli Jiřího Holého a hovořili jsme o této vynikající, pozoruhodné, tlusté knize Cizí a blízcí, Židé, literatura, kultura v českých zemích ve 20. století. No, ono to není jenom 20. století, protože to začíná někdy v poslední třetině 19. století. A já jsem pozval pana profesora Jiřího Holého z Karlovy univerzity do našeho rozhovoru ještě jednou, protože on tam má jako úvodní článek v té publikaci asi 50-stránkovou studii o antisemitismu v klasické literatuře poslední možná čtvrtiny, třetiny 19. století, až teda to zasahuje do století 20. Jsou to věci, které, jak tam pan profesor píše, se víceméně až dosud v historii české literatury vyzmizíkovávaly a mně přijde velmi důležité o nich pohovořit a proto jsem chtěl požádat pana profesora Holého, abychom se nad nimi trochu zamysleli. Já bych úvodem z jeho kapitoly o reprezentaci Židů a židovství na konci 19. století a první desetiletí 20. století citoval asi dvě větičky. Cituji, moderní nacionalismus má, jak se shoduje většina historiků i sociologů, ambivalentní povahu. Na jedné straně usiluje o dosažení politického sebeurčení a svobody národa, na druhé straně obvykle ve jménu národní jednoty vylučuje minoritní skupiny. Vzniká tak nebezpečí integrálního nacionalismu, který může spoluvytvářet struktury totalitního státu. Jeden z autorů, které tady Jiří Holý cituje, soudí, cituji, že ve vytváření národních hodnot a symbolů se vzájemně ovlivňují elity i široká veřejnost, jejich poutem bývají emotivní vazby, často v protikladu k racionalizačním efektům moderního státu. Vy moc dobře víte, milí televizní diváci, že proč tohle to cituji, protože s hrůzou zjišťuji, že ten antisemitismus, který ovládal zřejmě docela značnou část české společnosti a vlastně, jak se teď tady dovídáme, i literatury, má kořeny, které se teď objevují v nenávisti určité části, velké části české společnosti vůči jinakosti zvenčí. No a pro mě, pane profesore, na těch 50 stránkách toho vašeho článku byly naprosto šokující věci, když jsem si povšiml, že vy tam hovoříte o naprostých klasicích literatury české 19. století, teda já jsem věděl, že v Janu Nerudovi, v panu Ryšánkovi a panu Šléglovi je najednou, jak tam ty Ryšánek a Šlégl sedí v malostranských povídkách, v té malostranské hospodě a najednou je tam na druhé stránce prostě výpad proti židovskému národu, který je, jehož bozy jsou tak mstiví, cituji po paměti, a zlovolní jako celý národ židovský. A jako to mě prostě fascinovalo, neviděl jsem víc do toho do hloubky. Ale podívejme se na to. Vy citujete jména Jan Neruda, Petr Bezruč, Vilém Mrštík, Josef Holeček, Jindřich Šimon Bár. Začněme tím Nerudou a jeho antisemitismus. Povídejte. O Nerudově antisemitismu už se nějakou dobu ví a ono se o tom vlastně vědělo už dávno. Oskar Donát v knize o Židech a židovství v literatuře z konce 20. let minulého století už o tom psal, ale nějakým způsobem jakoby se na to v literární vědě zapomnělo, protože Neruda je záslužný klasik a tohle byla taková pyha. A jako eufemisticky řečeno na kráse jeho díla. Ví se, proč tam najednou ta prostě iracionální nenávist vůči těm židům je v tom díle? Nebo to prostě bylo ve vzduchu? No, u něho se to nějakým způsobem vyvíjelo. U něho opravdu je to tak, že na začátku mladý Neruda byl dokonce, se dá říct, filosemita. On i sám to píše v tom svém klíčovém textu, v tom fejetonu, který zařadil do té své knihy fejetonů, Prostrach židovský, píše, že on si židů vždycky vážil, že považoval za utlačený kmen a že se jich zastával. Víme, že
na začátku své žurnalistické dráhy pracoval u Davida Kua, což byl pražský, židovský, německý žurnalista, liberálně orientovaný. A co teda změnilo tu, ten obrat? Pak tam došlo k nějaké rozepři, roztržce. Nejsem znalec Nerudova díla, ale vím jenom to, že David Kuh tam uveřejnil nějaké články, které zpochybňovaly pravost rukopisů. A tím vlastně v očích Jana Nerudy, který mezi tím se posunul k českému nacionalismu, se stal zrádcem českého národa. Tohle je strašně zajímavé, to trošku skáču, když ale už jste o tom zmínil dopředu, že Masarykovec Jan Herben si dovolil napsat, že antisemitismus v Čechách je oprávněný, protože Židé nejsou dostatečně národnostně česky uvědomělí. No, to jsou úplný hrůzy tohleto. Podívejme se na Petra Bezruče, dalšího obdivovaného klasika. Maričko, viděl tě Hochfelder žit, má mlčet. Maričko Magdonova, všichni to znáte ze školy, vážení televizní diváci. Vy tam píšete v tom článku, že ten pan Hochfelder byl naopak velmi slušný člověk. Ten reálný předobraz Hochfeldera, který se jmenoval Marchfelder, myslím, takový nebyl, jak ho líčí Bezruč. Tady samozřejmě musíme brát potaz, že ty Bezručovy slezské písně jsou vize, že to není nějaký otisk reality, ale ten antisemitismus u Bezruče prostě je to. To se nedá nějak popřít nebo obejít. On tam vytváří vize konfliktních společností na jedné straně, utlačovaní, na druhé straně všichni ti utlačovatelé a mezi nimi hrají naprosto v rozporu s realitou. To jsou Němci, Poláci a Židé, kteří Židé utlačují obrovskou utlačitelskou roli. Willem Mrštík. Bohužel, tak i u Willema Mrštíka najdeme texty, které jsou antisemitské. Nejzřetelnější je to asi v Roku na vsi, který napsal společně s bratrem Alojzem, ale i já tam píšu o povídce jedné, kde vystupuje židovský obchodník jménem Fuchs, který je tam charakterizován jako nějaký dravec, který utlačuje poctivé jihomoravské obchodníky a hostinské. No tohle to zřejmě má velmi silné kořeny v ruralistické literatuře. Vy se tam úvodem zmiňujete o Václavu Kosmákovi, který to je autor, který není zase tolik známý, není považován za klasika české literatury, který vyloženě vytváří prostě nepřátelské archetypy všech těch Židů, kteří přicházejí a ničí naši vesnici, protože uvrhují naivní farmáře, sedláky do dluhu a tak dále. No, Kosmák byl katolický farář, který působil v Moravských Budějovicích a na jiných místech a u něho se to dá vysvětlit tím klerikalismem nebo antijudaismem. A je tedy byl katolický aktivismus opravdu spjatý teda s antisemitismem, protože máme ho u Jindřicha Šimona Bára, Jakuba Demla, no, asi potom Josefa Holečka. Holeček asi se nedá označit za katolický. No to ne, autor, ale jako, je to ruralista je to, taky. Je to konzervativní autor a je to velký český národovec a prostě u něho, u Holečka, ten český nacionalismus je spojen taky s postavou negativního Žida, ale musíme zase přiznat, že Holeček tam má i epizodní postavu pozitivní, pozitivně vnímaného Žida. Takže tady je třeba asi rozlišovat, pokud ten autor to konstruuje tak, že ten Žid je vlastně jakoby zástupce všech Židů. Pokud generalizuje a řekne, takový jsou všichni, tak je to antisemitismus. Pokud tam má i postavu neutrální, nebo řekne, že tohle to je jenom jeden případ, ale ne všichni Židé jsou takový, tak o antisemitismus nejde. To tam velmi zajímavě vysvětlujete v tom článku, že zaprvé po holokaustu my jsme nyní daleko citlivější vůči antižidovským výrokům, než lidé byli tehdy. A druhá věc je, že samozřejmě mohou se vyskytovat záporné židovské postavy, pokud ovšem v tom díle je kladná židovská postava, tak se to svým způsobem neutralizuje. Horší je, ale bohužel, vážení televizní diváci, u většiny těch klasiků, které jsme tady jmenovali, bohužel tam jsou záporné stereotypy Židů a žádná kontra pozitivní židovská postava tam není. Kromě toho jsou stereotypy jako, já nevím, židovské syčení a soptění, nebo ryšaví Židé, nebo dokonce erotická smyslnost, vilnost Židů. My tady máme v rejstříku, ve věcném rejstříku, celou škálu těch stereotypů, takže to je opravdu
je, může být pomůcka pro někoho, kdo by se s tím dál zabýval, že když si tady dáme, najdeme heslo stereotyp, tak můžeme najít stereotyp antižidovský, antisemický, anarchista, komunista, cizinec, čachrářství, ďábel, fyziognomie, hauzírník, chlípník, smyslný, kapitalista, krásná smyslná židovka, krčmář, lakomec, licoměrník, lichvář, maušlování. A to je jako těch stereotypů, tam máme asi 50. A to je zajímavé, že někteří ti autoři, aniž by třeba měli kontakt nějaký s židy, tak už jenom ty stereotypy přebírají a ty postavy tam vystupují ne na základě jejich zkušenosti, ale na základě nějakých takových stereotypů a tradice. No to je jako, je to šokující, že prostě ti autoři nepovažují ty své postavy za individuální lidi, odebírají jim lidskost a strkají je prostě do těch dehumanizujících stereotypů. Autoři městských románů, Antal Stašek, Božena Benešová, Anna Maria Tilšová, neuvěřitelné. No, bohužel u všech se nacházejí. Je pravda, že u Benešová má taky povídku, kde vystupuje takový chudý, odstrčený židovský chlapec, ale ta vlastně, ta její próza, o které je ten dvoudílný román Člověk, který mimochodem dostal státní cenu v Československu, tak tam je neuvěřitelná postava chlípného žida, který svádí 17-letá moravská děvčata. No. Samozřejmě existují určití autoři jako Bohdan Jelínek, Karel Klosterman, například Jaroslav Vrchlický, máme něco i u Jiráska, kteří vytvářejí kontratypy, to znamená, kde jsou postavy pozitivních židů, které do určité míry tohleto kompenzují. Ale když jste se zmínil o tom, že teda o té státní ceně československé, tak v té kapitole hovoříte o protižidovských bouřích na konci první světové války a další, vážení televizní diváci, ohromující věc je, že vznik demokratické Masarykovské první republiky je spojen s protižidovskými antisemitskými bouřemi. Můžete o tom pohovořit, pane profesore? No, o tom teď nedávno vyšla monografie dvou historiků, Michala Frankla a jeho kolegy, kteří se zabývají tímhletím tématem. Je to prostě, je to fakt, že velmi často v takových těch krizových situacích, že v době první světové války trpěli nejen vojáci na frontě, ale lidé v zázemí, hladem, pod výživou, a mohli stresem, za to vidět. Takže si hledají nějaký terč. Aha. A často tím terčem právě byla ta židovská menšina, takže od roku 17 můžeme zaznamenat bouře na Ostravsku, na Plzeňsku, v Praze, které pokračovaly ještě v roce 18 a dokonce 19 a v té době došlo poslednímu známému pogromu v českých zemích v Holešově. To znamená, že jako tady se zakládá demokratická, vysoce liberální Masarykovská republika, mezi tím čeští občané vypalují židovské obchody, ano, tak no, to je neuvěřitelné. Ne všichni Čechoslováci, ne všichni, samozřejmě, byli teda sympatizanti Masaryka, že za tohle Masaryk ano. Nemůže, protože ten statečně vystupoval. To je samozřejmě aféře. Pravda, já neobvinuji z toho Masaryka, jenom se snažím bojovat proti tomu stereotypu, že my si říkáme, jak základ naší republiky je prostě liberální a demokratický a možná pomíjíme, je to velmi záslužné, že bychom se spíš měli zamyslet nad těmi stereotypy, které vznikají a které možná ohrožují tu českou společnost do určité míry i dneska, že jo? Samozřejmě, vždyť vlastně po dlouhou dobu první republiky byl pražským primátorem doktor Baxa, který se angažoval v Hilznerově procesu a obvinoval toho Hilznera z rituální vraždy a vybudoval se na tom kariéru. Jo, tady je pravda, že Masaryk měl velký vliv, ale ne celý, možná ani ne většina českého národa byla v té době demokraticky smýšlející. Takže jsou určité kořeny, což je docela ohromující, že kořeny vzniku nezávislého jako Československa jsou spojeny s pokračujícím prostě antisemitismem, který možná byl v českém prostředí menší než v mnoha evropských zemích, ale nicméně existoval. Je pravda, že ve srovnání s Maďarskem, s Polskem, se Slovenskem, to tady českých zemích, to vlastně bylo relativně lepší, ale existoval tady antisemitismus. Děkuju vám, vážený pane profesore. Děkuju vám, vážení televizní diváci, za vaši pozornost. Nashledanou.